kapelu Horizont a v 19:45 se raz opět tady na vašich místech, kde budeme všichni připraveni a uvidíte hrozný, ale hrozný peklo. Dá se to skoro přirovnat k večerní afterparty, já jsem tak bych to řekl. Takže určitě nikam nechoďte, pojďte na pivko, pojďte na panáka. Adam speciál říkal, že všechny zve. Takže nikam neodcházejte. Kapela Horizont, 19:45, hraz tady od arény. Oh yeah! Thank you.
Ty chvíle. Co ty máš drsný? Ty to máš jako fakt kurva drsné, bo. Jo, jo, jo. Jsem si říkal, vole, že ti to neodčí, bo ty to neodčí. Aha, super. Jo. To je rychle, ne? To je v kablu, budeš mrtvá, to jsme taky... Jo, aha, jo. Bylo by to dvě ručky, no. Thank you.
Ja w trakcie przyjadłem. Thank you.
dać. Thank you.